Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miroslav Posád. Miroslav Posád, dobrý večer, který nedávno vyhrál soutěž v míchání tatarského bifteku. Přesně tak. To, co jste přinesl. To je pro vás takový malý dárek. Já děkuju moc krát. Nějaká konina. No, právě abyste věděl, že to není ta konina. Tak to a proč teďko se všude říká, že je ve všem konina? To... Nebo proč je ve všem konina? Já nevěděl ani, že je tolik koní vůbec. Já taky ne. Ale vy máte podnik, že jo? Jako rodina. Máme hotel. Máte hotel, máte vlastní dobytek taky, že jo? Čili vy jste ten tatarák dělal z vlastních zvířat? No, na tom mistrovství České republiky tam už bylo maso předem dané. Jo, to bylo něco z Polska. Aby tam všichni vlastně měli stejné podmínky. Měli stejné podmínky. Prosím vás, připravte nám tady na tatarák, my si tady něco namícháme s kolegou Miroslavem. Ale pak přijde nějaká porota, ta to ochutná, řekne, kdo to dělá nejlíp, nebo co? Přesně tak. A on prý loni vyhrál taky někdo od vás podniku tam? Jo, vyhrál to náš šéfkuchař. Tak jsme právě hrozně divili, jakože to dva roky po sobě vyhráli. A vy jste tam teda nějaký míchači jako tataráku, moc dobrý. A pardon, kde to je ten podnik? V Valašském Meziříčí. V Valašském Meziříčí. Tak jste schopný tady namíchat ten vítěznej? Jo. No ne, jako já bych to udělal s váma, že byste mi to naučila, já pak můžu říct, já dělám tyhle vítězný tataráky. Jo? Jo, tak půjdem na to. Jo? Tak jinak já to znám, to zná každý, že jo, tady je maso, maso máme připravený. Vyjdete sem, jo? No. Proč? Pojďte sem. Ne, to je cedulka pro mě. Aha. Bych věděl, jak se jmenujete, víte? Tak. A... jste myslel, že to je napsané, že se máte postavit? No. No, ne, musíte být svobodný. A... tak tohle máme topinky, to všechno známe a teďko tady máme, ale jako to je vždycky to samý, ne? No, tak každý tam dává něco trochu jiného. No tak říkejte, jako co tam budeme dávat, aby jsme vyhráli. No, tohle? To je koňak. To je koňak? Koňak. Koňak jsem ještě nikdy neviděl k tomu. Čili sůl, no. Sůl, asi pan. No, tak to jsem dělal moc. Všechno. No, dejte tam půlku. No. Já tam dáme rovnou i ten pepř. No, tak to je nuda zatím, to no, jsem dělal. No, to je zajímavé. Taky půlku, jo? No, taky tak. To jsem zvědavej, čím jste to vyhrál, no, dobrý. Tak teďka jsem mám tu vidličku. No, a budeme míchat. Tohle nenávidím, tu robotu tady. No. No, tak něco jako, tam míchám. Ale v míchání to není, ne? No, tak je to mistrovství České republiky v míchání. Ne, ale že to není v tom, jak to míchám. Jako, jestli forehandem nebo backhandem, to nejde roli. No. Co? A už je jedno. To už je jedno, no. To je nuda tohle jídlo vařit. To no. Se nevaří, no. To se míchá. No, to se míchá. No, teď dáme půlku asi jak cibule, ne? No, tu celou už. Tu dáme celou, jo. Jako je to na každém tom, kdo si to umíchá, jak to má rád, ale... No ne, mě zajímá, jak to máte rád vy, když jste v tom vyhrál mistrovství republiky tady. Pardon, kolik vás tam soutěžilo? V tom samotném finále nás bylo 10. Jo, já jsem se lekl, abyste neřekl, kdo vám to mě to hned přestal. Hned bych to přestal prožívat. Hele, teďko schválně, já jsem to zvědavý, já bych potřeboval, abychom to měli. Já bych pak chtěl ochutnat váš, vy můj, jestli jsou fakt stejný. No, já, jo, dobře. No, protože jestli jsou stejný, tak já si odevřu hospodu u vítěze. Teď kapary. Kapary. Mm-hmm. No. Tam dáme všechno, dobře. No. No a teď už nás bývá jenom citron, ne, vajíčko půjde, to půjde na závěr, že? No, to vajíčko tam dáme právě teďka. Aby se to tam přádně promíchalo, no. Jo, myslíte, že to míchám nějak jinak, než já myslím, že to míchám stejně jako. No tak mícháte to pravou, já levou, ale tak... Jo, to je... No. Tak teď to vajíčko přijde. Teď to vajíčko to asi dáme celý. No, to tak... Takhle... Tak. Hmm. No, teď mícháme. No, nevidím, no, takový máte jako machrovinky, ale to já taky takhle umím. A jdeme citron, jo. Teď trochu citronu, trochu tešťávy.
Nebo to tam budu muset mačkat, jo? No, tak půlku citrona to půlku? Asi, ne, ne, ne. No tak kolik? Tak... No já bych to nerad podělal ve finále. Stop. No, stop já. Jo, jo, stop vy. Vy jste dal míň trošku. Ne, já jsem začal dřív. Aha, dobře. Mě, abyste mě nepoškodil tady. Ne, to ne. To znám, já ho nechal tím citronem, se udělal. Tak. Tak a teď ten koňak. Koňak. Mhm. Koňak tam dáme celý? Ne, ne, ne. To... Jenom půlku. To bychom nemohli jenom půlku. To nebyla půlkání. No, jste to tam dal? To známe, tyhle fintičky. Ulít na koňaku jako každý. No? No, tak už to můžeme dát na pelíř. No, pak to ochutnáme. No ne, tak to teď dáme divákům a nebudou vědět, který od kterýho. A oni to posoudí právě. Jo? No. A teďko, prosím vás, to musíme dělat tak, aby ty diváci nevěděli, od koho to je. Mě zajímá, jestli poznají rozdíl mezi mým a vaším. Mhm. Jo? No. Což udělám tak, že já to sám tady promíchám. Víte, který jsou vaše, jo? Jo. Víte, který jsou moje? Jasně. Bacha, já se otočím, jo? Ještě zmatu diváky. Kontrola, který jsou Víme. Co? Víme, ne? Víme, no. Pane Modvárko, kousněte si. Vemte si některý, tenhle třeba. Vy, madam, prosím. Vy tenhle. Prosím. Se bojíte, jo? Tak prosím. Jo, vy jste takový hladový. Tak. Kousněte. Kousněte, kousněte, kousněte. Tak. Který z těch dvou je lepší? Jsou dobrý oba. Dobrý, chutná vám. Tak zpátky, jo. Zpátky. A naopak dostanete tyhle. Je to malinko kouslí. A porovnáte to s těma, co jste si kousli. A teď vy zase dostanete tyhle. A řeknete, který byly lepší? Ty předtím nebo tyhle? Tamty. Který byly lepší? Tamty nebo tyhle? Jste vyhrál. Miroslav Posád. Ale stejně to nechápu, já dělal to samý, prohodil se, jak to, že to vaše chutná líp? Já nevím. Nevíte? Já jsem se snažil, jak to máte to samé, co já. Vždyť já dělal všecko stejně. Když se vám tam třeba vajíčko nevyměnili za něco jiného, ale tak... No nic, to si probereme potom. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televize Prima. A pokud se budete dívat, bude to hodně Prima.